Ještě předtím, než se vrhneme do tohoto videa, tak bych vás poprosil, abyste dali odběr a like, protože nám to hrozně pomůže, dá nám to motivaci tvořit další kariéry a videa a uděláte nám tím strašnou radost, takže děkujeme a už jdeme na video. Takže zdravím všechny, kdo klikli na tohle video, já jsem Peso a vítám vás u dalšího dílu ze série, kde se vás snažím naučit nějakou trať a dneska se koukneme na trať v Montrealu v Kanadě. Je to taková napůl městská trať, ale není to jako Baku a Monaco, je tady hodně rychlých zatáček a rovinek, je to poměrně rychlá trať. Já jsem zvládl zajet čas 1.07.328, což stačilo na 50. místo na světě, což není špatné, 6 desetin od vlastně světového rekordu, který zajel Josh Idovu. Takže pojďme se na to kolo kouknout, opět vám vysvětlím, jak se to jezdí a jo, užijte si to. Takže už jsme v našem nejrychlejším kole v Kanadě, otevřeme DRS po té šikaně a jdeme do první zatáčky, kde brzdíme na konci takové té šedé, nevím co to je, tarmaku. A jak vidíte, tak jsem to v podstatě projel driftem, snažíme se využít rotaci na brzdách, teďka se snažíme co nejvíce se udržet u toho krbu, ale nedotýkat se ho. A už jdeme do této sekce, kde brzdíme před 50 metrovým boardem a katneme co nejvíce kerv. Můžete vidět, že jsem úplně na limitu, to stejné tady, moc se mi to nepovedlo a i co nejvíc kezít, co nejvíc využít tu trať, ale nedotknout se jinak budete mít vlastně invalidation. Tady do zatáčky brzdíme okolo 100 metrů a budeme velice opatrní na brzdách, protože se to strašně lehko roztočí. Těžká trašní zóna, snažíme se neroztočit, ale udržet to na limitu a otevřeme DRSko. Jedeme do této zatáčky pod mostem, kde brzdím v podstatě v půlce toho mostu a opět snažím se vzít celý ten vnitřní i vnější krb. Teď už tady nás čeká rovinka před herpinou, do které brzdíme zhruba za 100 metrovým boardem a snažíme se využít opět rotace na brzdách a dát plyn co nejdřív, abychom vyjeli a měli krásný výjezd na tuhletu dlouhou rovinku, kde otevřeme DRS, teďka jedeme akorát na plně plyn. A už se mentálně připravujeme na asi nejtěžší zatáčku, nebo nejtěžší sekci, což je tato šikana a brzdíme do ní okolo 70 metrů a snažíme se co nejvíce katnout oba dva ty kerby Wall of Champions, snažíme se ji opět dotknout a takhle vypadá kolo v Kanadě, pustím vám ho ještě jednou, tak jak vypadalo zrychleně a užijte si to. No a teď mi nezbývá, než vám ukázat, jaký setup nebo nastavení vozu jsem používal, takže pojďme se na to mrknout. Aerodynamika, přední křídlo 8, zadní křídlo 9, pokud opět se budete cítit, že to auto moc ujíždí nebo tak, tak si to zadní křídlo zvětšujete třeba o jedno nebo dvě klidně. Ono moc velký rozdíl na rovince nepoznáte, bude to třeba rozdíl tak desetiny, dejme tomu. Transmission 95%, takže poměrně uzavřený. A 56, opět, pokud to bude přetáčivé na brzdách, tak to zvýšte o jedno, o dvě, je to celé na vás. Suspension geometry, klasika, right, left, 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 tady tohle to je v podstatě vždycky, občas se tady objeví třeba jeden klik takhle, aby to bylo stabilnější, ale to je, jak říkám, opět pouze na vás. Suspension 1, 2, 2, 8 a poměrně vysoká ride height, abychom to auto měli stabilní vlastně na těch obrubnicích, protože tady ty obrubníky hodně přejíždíme, takže 4,7. Brzdy 155.
Já tady mám sice nastavené 54, ale to je proto, protože někdy v čistotáčkách používám 54, někdy 55 a pneumatiky přední úplně pohruštěné a zadní úplně nahuštěné. Tohle to by bylo všechno k tomuhle tomu dílu, jak se naučit určitou trať. Já děkuji, že jste se dívali a nashledanou.